A silent sleeper, you won't hear us sleep. The early ones don't give no money through. It's just the feelings that we had us through. The rolling dollars in the freezing mighty night. He's all alone through the day and night. The rolling dollars in the freezing mighty night. At night, day and night. The rolling dollars in the freezing mighty night. He's all alone from the day and night. The rolling dollars in the Jo, určitě. Dobré. Prostě... Tu je? Ne, tam není, tam je. Co bych řekl? Toto je? A kam mají udělat jen tak, jak je vždycky moc, tam počíte namíchám. No, jak jsme hráli, jej, ale to bylo to bude No, tam. ty pičo. Jo, to bylo. Kdyby jsi byl u mě na keru, hej, prostě pičo, Kenta, bracho, bych neuvěřil, kamo. To má třeba vidíš. Včera, Máme včera teď právě, ne? hej, kdybys tu byl, to bys úplně smál. Mám 2 žoliky, já jsem 2 žoliky, pičo. Potom mi dal oba 2 žoliky, já jsem měl 4, dal jsem Kent, hned jsem ty 4 žoliky dal Palovi, on dal Kent a pak W a tak. A já jsem teď dělal Kenty. Prostě na kartama. Jo, jo, To je prostě hodně. Prosím,